den, milí diváci. Mám velkou radost i čest přivítat ve studiu Ninu Kodymovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, Alžběto, děkuju za pozvání. Když jsem slyšela, že jsi s manželem založila školku a školu ryze alternativní. Ryze alternativní znamená, že tak jako svobodnou a rodinou, tak mi to nespíně nadchlo a řekla jsem si, no, tak s takovými lidmi já moc ráda udělám rozhovor. Dneska se tady sama, ale ty budeš mluvit za dva, viď? Doufám, že ne, Alžběto, protože někdy mám ten sklon. Za sebe a za manžela. A jak ta myšlenka u vás vůbec vznikla? Nebo kdy to vzniklo? Jste jen tak seděli u večeře, řekli jste si, a zítra založíme školku a školu. Už toho máme dost, toho normálního systémového školství. Pokusím se to říct stručně. A vlastně ano. Se musím vrátit do momentu, kdy jsem si uvědomila, že to všechno s výchovou dětí je možná jinak, než jsem si myslela. Když se mě moje dneska už 14-letá dcera podívala poprvé do očí, jako to takhle malý miminko. A já jsem najednou viděla, že někde uvnitř je schovaná bytost, která je stejně velká jako já, možná i větší. A že tím mým úkolem není jí všechno naučit, ale naučit jí zorientovat se v tom světě a zároveň tu duši provést tak, aby zůstala tím, kým je a tím, kým může být a tím, kým má být. A protože jsem věděla, to je takový jednoduchý, vědět, co člověk nechce dělat, protože může snadno říct, co jeho rodiče dělali špatně. Ačkoliv já miluji svoje rodiče a vím, že dělali všechno tak, jak nejlíp uměli a to, co mě naučili, je pro mě dneska hodně cenný, díky tomu jsem, kdo jsem. Ale začala jsem hledat odpovědi na to, jak je vlastně chci vychovávat. Dneska mám ty dcery dvě teda. A postupně jsem začala snít i o školce, kterou bych si plně přála. A objevila jsem teda Montessori metodu, která mě nadchla a moje starší dcera chodila nejdřív vlastně o 2 let do školky Montessori a mně se to líbilo, začala jsem to studovat. A pak jsem začala snít mnohem víc a jednoho večera, což možná bylo u večeře, můj muž řekl, že už ho to nebaví poslouchat a že teda mi někde sežene tu půjčku, abych už s tím mohla začít. Tak to se stalo a otevřeli jsme před 10 lety školku. A já jsem měla možnost tu Montessori metodu poznávat víc skrze ty konkrétní děti, které u nás byly. A učit se jí a učit se od nich. A zamilovala jsem se do toho tak, že potom jsme už se nechtěli s těmi dětmi loučit, takže jsme se rozhodli otevřít i základní školu pro ty naše děti ze školky a pokračovat. Takže teď máme 6. rokem školu. Vy se jmenujete Vrbičky. Proč jste si zvolili zrovna jméno Vrbičky nebo název Vrbičky? Vrbičky se jmenujeme proto, že můj muž se jmenuje Vojtěch Vrba. A máme dvě dcery, Ester a Rebeku Vrbičky. Takže proto to jméno a já jsem si svoje jméno nechala, nějak jsem se s ním nemohla rozloučit, takže z mého jména to není poznat. Čili, jestli to správně chápu, Montessori školou jste se nechali inspirovat, anebo nějakým způsobem jste jenom rozšířili tu jejich... Čili vytvořili jste vlastní koncept nebo vlastní nástroje, nebo jste jakoby tak se nechali tím hodně inspirovat a svým způsobem jenom to jenom doplnili, dotvořili tu Montessori koncepci. Víš, kam mířím? Myslím, že se to takhle nedá úplně říct, protože ta Montessori metoda je 100 let stará a já dneska, když čtu knihy Marie Montessori, tak pořád tam nacházím nový a nový věci. Mm-hmm. A spousta Montessori lidí se dohaduje o tom, jak ona to tehdy myslela. To, co je pro mě zásadní z toho, co Marie Montessori vytvořila, je ten princip, že v tom, jak děti učíme, vycházíme z jejich pozorování. Mm-hmm. Takže z mého pohledu to vlastně není metoda, jak konkrétně mám s dětmi pracovat. Ale to, co tam je zásadní, je to vycházet z toho pozorování dětí, z těch jejich potřeb a na to reagovat.
To, co je úžasné na Montessori metodě i dneska, je spousta existujících pomůcek, které jsou inspirativní a hodně usnadňují ten způsob učení. Jsou to prostě nástroje, které můžu mít ve třídě a hodně mi pomáhají s tím, jak ty děti učit konkrétní věci. A to, co si myslím, že je pak odlišný i na každé škole, je, jakým způsobem třeba zorganizuje denní rozvrh nebo některé způsoby práce s dětmi, plánování práce, obzvlášť na úrovni základní školy. A to se asi na různých Montessori školách liší, ale ty základní principy jsou tam stejný. Takže my jsme Montessori škola. To, v čem se lišíme, je možná to, že jsme opravdu malá škola, rodina, postavená hodně na jako osobních vztazích, s kterými tam hodně pracujeme i s těma dětmi. Jak pracujete konkrétně jako v rámci osobních vztahů? Setkáváte se třeba jednou týdně, po hodině, jako vy jako ředitelé školky a školy, mezi sebou jako učitelé, kantoři nebo i s dětma a teď se řešíte, co se jim tam líbí, co se jim nelíbí, jak to u vás funguje, ta rodinná atmosféra, ten rodinný přístup? Já se vlastně už nějakou dobu uvědomuji, že ten přístup k dospělým je u nás vlastně stejný jako přístup k dětem. To znamená, že se snažíme brát takový, jaký jsme, vzájemně, podporovat se v těch darech, který máme, i podle toho si nějakým způsobem rozdělujeme práci. A vzájemně se podporovat i v nějakém růstu. Takže tak, jako máme s dětmi každý týden, tohle je teda spíš na úrovni základní školy, ve školce máme kruhy taky, ale jsou takový jako spontánnější a jednodušší. Ale ve škole máme s dětmi každý týden komunitní kruh, na kterým se otevřeně vzájemně bavíme o tom, jak jsme se ve škole cítili v tom týdnu. Co nám dělalo radost, nebo taky, co nás trápí, co nás štve. A společně to řešíme. Tak vlastně stejným způsobem pracujeme i v rámci toho učitelského týmu. Vlastně tomu neříkáme komunitní kruh, a říkáme tomu porada. Ale funguje to dost podobně. To znamená, že sdílíme to, co nám funguje, to, co s tím máme radost, co nám nejde, a společně hledáme řešení pro to, jak to posunout. A když je třeba nějaké dítě konfliktní a nějakým způsobem narušuje celý ten kolektiv, jak to řešíte? Taky v komunitním kruhu nebo s ním extra? Kdykoliv se dítě chová nějakým způsobem, říká se tomu problémově, já to slovo nemám moc ráda, tak první věc, kterou děláme, je, že se ptáme proč. Že se snažíme porozumět tomu, co nám tímto dítě říká. Jestli to je volání po pozornosti z nějakých důvodů, nebo jestli to je volání po hranicích, a testování toho, kam až můžu jít a jestli vyhraju nebo ne. Nebo jestli to je nějaká jako reálná potřeba jiného způsobu práce. Jsou děti, které vyrušují, protože potřebují větší výzvu. Nebo je to nebaví, tak potřebují jiný způsob. Nebo naopak jako cítí, že selhávají a potřebují jiný způsob, aby něco pochopili. Takže ta první věc, kterou děláme, je podívat se na to, proč to dítě dělá, co nám tím říká, co potřebuje. A podle toho s ním potom pracujeme. Takže si bych musela vzít nějaký konkrétní příklad. Když to je dítě, který je konfliktní, protože potřebuje pozornost, tak je třeba mu vytvořit možnosti, jak tu pozornost v rámci přijatelných pravidel mít. Třeba zpracovat nějaký projekt a udělat si prezentaci pro ostatní a zažít ten úspěch. Když je to dítě, který má tendenci se nadřazovat nad ostatní, tak o tom hodně mluvíme v těch kruzích a vlastně často se stává, že si dojdeme k tomu proč. Ne vždycky jsou to kruhy teda pak v celé škole, ale třeba když jsou konflikty mezi dvěma dětmi nebo nějakou skupinou dětí, tak máme na to i místo, kterému říkáme mírový koutek nebo usměřovací koutek, kde si můžeme sednout a mluvit o tom, proč se třeba dva lidi spolu pohádali. A vlastně učíme ty děti nástroji mediátorství.
Takže když je nějaký konflikt mezi dětmi, tak je tam s nimi někdo z pedagogů a vlastně jim dělá jenom překladatele. Má to nějaký pravidla, ten rozhovor. A často dneska už je to tak, že ty starší děti naše už to umí taky, takže když se stane konflikt mezi prvňáčky, nebo tak řeknu mi, vám to pomůžem vyřešit. A vlastně smyslem je to, co je smyslem té Montessori práce, podle mýho názoru. Když se dva lidi pohádají, neznamená to, že jeden má pravdu a druhý ne. Znamená to, že něco se děje vevnitř v tom člověku, něco to způsobilo a něco jiného v tom druhém. Takže smyslem je, aby ten jeden vyjádřil to, co cítil, proč se tak choval, a ten druhý mu naslouchal a obráceně. Často se pak mezi těmi dětmi stane, že to se někdy děje i ve školce, že prostě se to dítě rozpláče a řekne, jako ty jsi mi ale sebral tady tu moji věc, nebo jsi mi zbořil ten hrad na tom pískovišti. A to dítě řekne, no a já jsem vlastně to udělal, protože ty jsi mě nevšíbal, já jsem to hrozně chtěl. Ty děti se slyší. Mm-hmm. A v tu chvíli se odpustí. Mm-hmm. A často se to pak vyvíjí a už se to neděje, anebo se to někdy děje, protože jsme lidi všichni a někdy si nerozumíme. Ale ty děti mají nástroje na to, jak s tím pracovat, jak se to nebrat osobně, jak s tím netrápit a jak si to říct, jak to spolu vyřešit. To se mi moc líbí, že vlastně hledáte nejdřív příčinu. Tak jako většinou v systému se hledá hlavně následek, že jo. Vy vlastně ty děti znáte od nějakého druhého věku nebo od 3 let. A když vlastně projdou celou tu školku a jdou do školy, tak je znáte jak dlouho? 3. Možná 9 až 10 let je znáte. Jaký to je pocit, když někoho takhle dlouho znáš a vlastně vidíš, jak se vyvíjí, že jo? Znáš od té školky, jak od malého caparta a najednou už je v 5., 6. třídě a vy určitě pokračujete, nebo budete pokračovat dál, že chcete asi otevřít další ročníky, že jo? Možná 7., 8., 9. třídu. To je úplně jiný vztah a jiný přístup, než když přijde někdo úplně nový do školy, že jo, nebo mění se 3 dny učitelky, takže zase přijde nový učitel a neustále se musí nově poznávat a na každou hodinu se střídá jiný učitel, že to má úplně jinou kvalitu, ta vaše výuka. Ta historie naše je hodně cenná a myslím, že to hodně ovlivňuje ty možnosti práce s dětmi a to, do jaké míry můžeme tu výuku individualizovat a přizpůsobit tomu, aby opravdu byla naladěná tak, aby ty konkrétní děti se prostě mohly učit způsobem, který je pro ně ideální. A pro mě osobně to, že ty děti, že nejstarší děti máme teď 6. a příští rok teda už budou 7. a budeme pokračovat do 9. třídy a i uvažujeme o tom, bude-li zájem ze strany těch dětí vlastně pokračovat až do 18 let a vytvořit liceum. Tak ty nejstarší děti já opravdu znám od těch 10 let každý den, protože jsem s nima začínala v té školce a pro mě to byl vlastně způsob, jak vůbec zjistit, jakým způsobem s nima pracovat. Pro mě to bylo to učení. Dneska už ty nové děti, co přicházejí, samozřejmě takhle dlouho neznám, protože na začátku jsem byla hodně ve školce, ve chvíli, kdy jsme zakládali školu, tak jsem se přesunula víc tam. A ty děti školkové vidím jen často a nejsem s nimi každý den. Ale zvláštní je, že ta energie toho, té otevřenosti vzájemné, tam je pořád. Že i když ty děti přicházejí nový a už se tolik neznáme, tak tím, že tam je pořád ta skupina těch dětí, které už tam jsou dlouho a znají se, tak je přirozený, že ten vztah tam docela rychle vzniká. Takže ty vztahy jsou tam takový jako přátelský a rodinný a otevřený. Pak se s těmi dětmi líp pracuje. Určitě. V podstatě on jde z rodiny do rodiny. Z domova k vám, kde vlastně vás zná 10 let, všechny učitele svým způsobem, nebo pár let. A i ty žáky, že? Spolužáky, vy přibíráte samozřejmě nové žáky. To je tak čtvrtina, kterou přibíráte každý rok, nebo jak to máte nastavený? A kapacitu hlavně. Jakou máte kapacitu? Tak my v tuhle chvíli máme 2 třídy, to znamená, že ve škole, v základní škole, ve školce máme taky 2 třídy, jednu pro děti od roka a půl do 3 let a jednu pro děti od 3 do 6 let. Takže vlastně máte i jesle. Ano, my tomu jesle neříkáme, protože
ty jesle, ta představa u nás je taková, že to je to místo, kam člověk ty děti odloží, když musí, protože mu nic jim nezbývá. Ty naše jesle jsou takový, že jsou hodně blízký té školce a že i ty děti, kterým je roka půl, dva roky, jsou schopný dělat mnoho věcí jako zajímavých. A učí se tam spoustu věcí jako z toho praktického života a učí se to spolu. A je to moc pěkný pozorovat, jak lidi, kterým jako vypadají, že sotva chodí a tak jednoduše mluví, tak oni jsou schopní fungovat spolu jako takový živý mechanismus, jak dospělí. Když je jasný, to prostředí je uspůsobený. V té školce je všechno malý, ale v každé třídě je reálná kuchyň. Takže tam je pro děti, kterým je rok a půl, takováhle nízká kuchyňka. Tam oni mají dřez, tam v tom dřezu teče voda. Sporák tam teda nemají, ten tam nosíme. Radši, ale oni tam vaří, oni tam pečou, oni tam po sobě uklízí, oni tam si zametají, mají tam pomůcky, s kterými pracují. A to je zvláštní pozorovat, jak z těch maličkých lidí, jak je vidět, že někdy už jsou docela velký, jak spolu fungují. Vy je berete jako osobnosti. Jako neberete je, tak teď jsou mu jenom dva roky, takže je musíme hlídat a ještě je možná přebalovat a já nevím, co všechno. V něčem potřebují pomoct, ale ve spoustě věcech ne. A když mají, a to bylo heslo Marie Montessori, pomoz mi, abych to dokázal sám, když mají to prostředí a ten prostor uspůsobený k tomu, aby na té své úrovni mohli ty věci dělat, tak oni mají hroznou radost, když je můžou dělat sami, protože se cítí velký. A to musí vidět každý rodič, když má to malý dítě, takže každý malý dítě chce strašně dělat to, co dělá máma a táta. Proto ty děti, když jsou malí, tak chtějí lozet do kuchyně a chtějí brát to nádobí a tahat ty hrnce a ty nože. A tohle všechno třeba tam v té školce mají prostor dělat a v rámci té Montessori metody jsou jenom postupy, jak se to dá dělat tak, aby to pro ty děti bylo bezpečné. A to tam dělají ty děti už od roka a půl, teda postupně. Jakou vlastně máte kapacitu, když bude ze strany diváků zájem? Vy sídlíte v Praze? Na okraji Prahy? Školku máme v Kunraticích na Praze 4 a školu máme teďka v Bránice. A ve školce máme teda jesličkovou třídu a školkovou. Tam je kapacita dohromady 30 dětí. A ve škole máme v tuhle chvíli dvě třídy. To znamená, každá ta třída má kapacitu těch státem povolených 28 dětí a vlastně ty třídy fungují tak, že jsou věkově smíšené. To znamená, že máme momentálně jednu třídu pro první až třetí ročník a jednu pro čtvrtý až šestý ročník. A ta skupina dětí je věkově smíšená, protože je to součást Montessori pedagogiky a je to vlastně něco, co nám přijde i z hlediska života přirozené. Přirozeně to těm dětem dává možnost učit se od sebe vzájemně. Starší přirozeně jsou sociální v tom smyslu, že pomáhají těm mladším. Pro ty mladší jsou zase inspirátory, proto to takhle je. A to znamená, že my každý rok vlastně, jak rosteme, ty šestý rok, tak nejstarší máme teď šestáky. Ty budou příští rok sedmáci a vznikne tam teda vlastně trojročí, sedmá, osmá, devátá třída. A každý rok přibíráme nové děti do prvního ročníku a těch bereme maximálně 10. Takže čili do vyšších ročníků už neradi přibíráte? To je velká otázka. Není to tak, protože třeba v loni nám odešly z pátého ročníku některé děti na víceletý gymnázia. Takže občas se tam nějaké místo uvolní, občas někdo zjistí, že třeba to není úplně to, co hledá. To se prostě může stát a je to v pořádku. A občas někdo zjistí, že teda fakt chce jít na víceletý gymnázium. Takže ta místa i v těch vyšších ročnících se někdy uvolní a pak je někdy doplňujeme a někdy ne. Což záleží spíš na tom, jaké děti se nám hlásí, protože obzvlášť v těch vyšších ročnících pro ty děti, které prožily nějaký jiný způsob vzdělávání a i pro ty rodiče, kteří jsou na něco zvyklí, tak ne vždycky ta změna může být pozitivní. My vlastně pak nejtěžší ten přechod si myslím, že je pro děti v tom věku druhá půlka prvního stupně, když ty děti přechází z jiných škol, třeba z klasických škol na začátku, první, druhá třída, tak se ještě poměrně snadno přizpůsobí. A
naopak, když už jsou hodně zvyklé na určité systémy z klasické základní školy třeba, tak je to pro ně těžší a trvá to díl a vyžaduje to mnohem větší trpělivost na všech stranách, na straně rodičů, učitelů, dítěte. A někdy to tak je a pak je skvělý vidět, což jsme třeba zažili, že se nám vlastně přišel nám do třetí třídy kluk, který chodil kdysi k nám do školky, pak šel do klasické školy a nějak tam prostě postupně šednul a vadnul a smutnil. A tak nějak se jako vytrácela ta radost a ten oheň, tak ho rodiče dali zpátky k nám do školy, teda do třetí třídy. A bylo pro mě hodně zvláštní vidět, jak z kluka, který ve školce byl takovýto dítě, co všechno zkoumá, všechno chce vědět a všude vleze, byl najednou takový jako tichej kluk, smutný, který se bál klást otázky třeba. A trvalo, myslím si, víceméně celý školní rok, než se v tomhle tom jako uvolnil a probudil a zjistil, že může něco sám zkoumat a na něco se sám ptá a že ten prostor tam na to je. Byl prostě příliš zvyklý na to dostat to zadání. Tady mám zadání, tohle musím splnit. A vlastně dlouho tu svobodu zpátky hledal. Takže z tohohle důvodu do těch starších ročníků, vlastně když doplňujeme ty děti, tak popravu se snažíme to je vybírat tak, aby ten systém byli schopni využít, aby byli schopni se znovu přizpůsobit, otevřít se. Takže buď jsou to teda děti, které přecházejí z jiných Montessori škol nebo soukromých škol, menších, kde třeba byli víc zvyklí na nějakou jako vlastní aktivitu. Ale máme teďka třeba v šestce holčičku z klasické školy, která tak je hrozně šťastná, ještě úplně neví, jak to má využít a bude jí to nějakou dobu trvat. Ale potřebujeme vlastně balancovat, aby ta skupina v té třídě byla funkční. Aby, když tam mám nějaký základ těch dětí, které už v tom systému jsou dlouho, tak aby jich tam byl dostatek pro tu inspiraci, pro ty nový, který třeba se tomu systému teprve učí a nějak ho nasávají. Takže neumím říct přesně to číslo, kolik nových dětí bereme do těch vyšších ročníků. Určitě alespoň 10 berete. První třídě 10. A ve školce plus minus těch 20 dětí v prvním? Tam záleží, kolik nám odchází předškoláků. To číslo se fakt nedá říct stabilně, protože a do jesliček? Do školky je to, dejme tomu, taky kolem 10. V principu to číslo by mohlo být 10 každý rok. Rozumím. A v každém ročníku v zásadě chceme mít maximálně 10 dětí. Rozumím. Ale pracujeme s tím výběrem trošku promyšlenějc, takže to není jakoby nutně o naplnění té kapacity. V čem jste ještě jiný, mimo to, že teda podporujete osobnost toho dítěte, tvořivost toho dítěte a já nevím co všechno, v čem jste ještě jiný než klasická systémová škola? Když myslíme takovou tu klasickou běžnou základní školu, do jaký jsme chodili my, máme věkově smíšené třídy, to jsem říkala, a to nám dává, to znamená, že máme prvňáky, druháky a třeťáky dohromady spolu v jedné třídě, v jedné učebně, v jedné místnosti, respektive my těch místností máme víc. To nám dává možnost pracovat s těma dětma v trošku jiných skupinách, takže při práci nedělíme děti podle ročníků, ale podle úrovně v dané oblasti, v daném tématu, v daném předmětu. Takže třeba někdo, kdo potřebuje na pochopení látky víc času, ten čas může dostat a někdo, kdo už něčemu rozumí, může jít dál, tak může pracovat se staršími dětmi na něčem dalším. Nemáme klasický rozvrh, což myslím, že ve většině Montessori škol tak je, což neznamená, že neučíme děti stejný obsah látky jako v jiných školách, ale jenom je učíme jiným způsobem. Takže pracujeme víc individuálně a i ten rozvrh se víc řídí, čím na co aktuální skupina dětí nebo konkrétní dítě je zrovna naladěný. Může se stát, že dítě začne pracovat s matematikou a tak ho baví, že na ní může pracovat delší dobu a někdo jiný už mezi tím může dělat češtinu nebo nějaký přírodovědný projekt. To znamená, že my ten nemáme rozvrh klasický předmětový, ale takový, který je víc podřízený tomu, jak ty děti jsou nastaveny a s čím pracují. Takže ten učitel tam je v roli někoho, kdo těm dětem dává podněty, inspiraci, někdy jim i zadává práci, ale ne způsobem musíš to udělat, ale způsobem tady máš další krok k tomu, co můžeš ještě dělat. A nemáme známky,
Takže průběžně ty děti hodnotíme slovně tím, že si povídáme o tom, na čem pracovali, jak jim to šlo. Čímž vlastně ty mladší děti učíme tímhle způsobem o tom uvažovat. A pak je vidět, že ty starší děti třeba v pátý, v šestý třídě už jsou schopní reálního sebehodnocení. A tam vlastně i ta práce se plánuje tak, že učitelé mají nějaký oznámený, plánovaný prezentace. A ty děti mezi časem mají i samostatnou práci, kterou se s tím učitelem domlouvají. A pak se může stát, že jedno dítě říkne, potřebuji procvičovat slovní druhy, protože mi to ještě úplně nejde, Jardo. Kde mám na to nějaký nástroj, kde se to mám učit? A jiný dítě řekne, já mám teď inspiraci, já chci psát příběh. A píše příběh. A úkolem toho učitele je samozřejmě ohlídat, aby během toho školního roku tam proběhl ten cyklus toho, že ty děti se naučí to, co se mají naučit. Ten seznam tam je. Ale každý to dítě může pracovat v danou chvíli na něčem jiným, anebo často pracují teda ve dvou, ve třech, protože rádi pracují v těch skupinkách. Takže to je odlišný. A to slovní hodnocení je vlastně průběžně ústní. Mluvíme o tom i s rodičema a děti dostávají na vysvědčení místo známek slovní hodnocení, kde nehodnotíme, nejsou to známky, ale je tam konkrétní popis toho, na čem to dítě pracovalo, v čem se posunulo, jaký k tomu má postoj a kde je ten další krok, ta další výzva, čemu se může dál věnovat. Přemýšlím, co ještě jiný. Máme angličtinu integrovanou, říká se tomu metoda CLIL, neboli Content and Language Integrated Learning. Takže to není jakoby bilingvní výuka, protože bilingvní výuka by znamenala, že 100% obsahu ty děti mají v češtině a v angličtině, ale je to taková přirozená forma integrace. Máme rodilí mluvčí ve výuce, kteří tam jsou s dětmi celý den a účastní se veškerého toho programu. Někdy dávají i lekce angličtiny, ale někdy prostě jsou ve třídě a když nějaký děti pracují s pomůckou na násobení, tak si k ním sednou a povídají si s ním o tom anglicky. Nebo s ním můžou pracovat na různých předovědných projektech a tak. A to tam ještě jiný jazyky než angličtinu? V tuhle chvíli asi... Teď máme, od šestky máme povinnou španělštinu, kterou si děti vybrali a odhlasovali. Diskutovalo se mezi němčinou a španělštinou, rozhodli se pro španělštinu. A od čtvrtého ročníku je volitelná, takže spíš se domluváme s dětmi a s rodiči, kdy je ten správný čas, kdy to dítě je na ten další jazyk připravený, aby toho nebylo moc najednou. A další jazyky uvidíme. My opravdu se snažíme i v tom malém počtu tu nabídku prostě přizpůsobovat tak, aby to odpovídalo těm zájmům toho dětí, těch dětí a to, na co jsou připravený. Když by někdo chtěl francouzštinu, ji hrozně ráda budu učit, přijímu. Ale teď by toho bylo moc najednou na ty děti. Nino, tak právě si popsala, v čem jsou jiní vaši učitelé a vaše škola a v čem jsou jiní vaše děti? Já mám tuhle otázku hrozně ráda, že nevím, často přemýšlím a často se s tou reflexí potkávám jako hlavně ze stran různých lektorů, když tam přijde někdo externí nebo když chodíme ze školou na nějaký jako výlety, exkurze, tak je to hodně vidět, nebo třeba externí učitelé kroužků. A i to vnímají některý rodiče třeba, když potkávají děti svých kamarádů. To, v čem jsou často jiný, a neplatí to určitě plošně, je, že chodí do té školy pořád rádi. I po těch šesti letech. Že se tam fakt těší. Že se vídáme občas i o prázdninách s některými. Že školu berou jako něco, co je zábavný. A samozřejmě ne úplně stoprocentně všechno jim připadá zábavný. A jsou věci, které třeba jim přijdou těžké nebo jim úplně nejdou, ale nemají z nich strach, protože cítí, že tam je ta podpora. A že mají ten prostor se to naučit. A nemusí se bát přijít a říct, mi to nejde, potřebuji pomoct. Protože nedostanu pětku ani vynadáno. Jsou hodně jiný v tom, s jakou důvěrou jednají s lidmi, že nemají vůbec strach z dospělých, jsou hodně otevřený v komunikaci a jsou schopní se postavit před skupinu lidí a prezentovat třeba svoji práci nebo nějaký projekt, je hodně vidět na těch starších dětech, že vlastně mají velkou důvěru k lidem, ke světu a mají ten pocit sebehodnoty, že si můžou takovouhle věc dovolit a jsou děti, které jsou přirozeně komunikativní a nestydí se. A jsou děti, které takový na začátku třeba přirozeně nebyly, ale tu sebejistotu do určitý míry nabyly, takže jsou schopní se postavit a i na nějakých jako studentských konferencích mluvit. A jsou výrazně
jako hodně je zajímá svět, hodně je zajímá, jak ten svět funguje. A vlastně mám pocit, že jsou hodně uvědomělí a aktivní v tom chovat se k němu hezky. My teda jako dost se věnujeme tématům, jako je udržitelný rozvoj a ekologie a to, co v tom může každý z nás sám udělat. Takže oni třeba dělají i různý charitativní projekty a čistí les a dělají jarmarky, kde prodávají svoje výrobky a pak si vyberou charitativní projekt, který mu to věnují. Takže oni si vybrali školu v Tibetu a nadaci pro nemoc motýlích křídel. A jsou to věci, na kterých jako pracují sami. A vůči sobě se chovají. Takže přestože prostě tak jako mezi dospělými lidmi i mezi dětmi jsou někdy konflikty, tak se prostě umí pohádat a pak se pochopit a vyřešit si to. A pro mě jsou hodně inspirativní. Prostě žijou uvědoměli, vědoměji, mimo jiné, a tvořivěji. Máš tam taky nějaké vegetariány nebo vegany mezi nimi? Vegani tam nějaký jsou tam i masožrouti, který ale radši by nejedli, než aby koupili maso, který není z rozumního chovu. A na druhou stranu my nejsme v tomhletom jako rigidní. Spíš mluvíme o tom, jaký jsou možnosti, tak jako jsou různý náboženství a různý víry, tak jsou různý možnosti. A každý sám se pak stanoví, jakým způsobem s tím naložit a co je v jeho možnosti. Takže máte alespoň 2-3 druhý jídla u vás výdelně. V jídelně máme standard, máme biostravu a máme, kterou dovážíme, teda my nevaříme, protože tam v tom našem, že máme tu školu ve vile, vlastně ve veliký rodinný vile, kterou máme pronajatou, tak tam není možný mít klasickou kuchyň a vývařovnu, i by to nešlo v tom malém počtu úplně naplnit. Takže dovážíme jídlo v biokvalitě, tam výběr ze dvou jídel, masový a vegetariánský. Zároveň, když je nějaká dieta, tak jsou schopní i dodat nějakou speciální dietu, třeba bezmléčnou nebo tak. Já bych vám teď akorát tak mohla popřát, abyste pokračovali dál tak nádherně a aby ten váš projekt rostl a rostl, protože takovým věcem každá, nejenom každá matka nesmírně fandí, ale asi každý člověk. Takže hodně štěstí a pokračujte dál. A čím dál více. Děkuju. Ať se vám prostě daří. To děláme rádi, nás to baví. A přála bych, aby tu možnost mělo hodně dětí, prostě nejenom u nás. A dneska ty alternativní školy už jsou, jich víc. I někde v těch státních se třeba snaží to posouvat. Přeju, aby nám rostly ty svobodný, laskavý bytosti. Ano. Tak hodně štěstí. Děkuju.